to? Mluvám, když k tomu nějaký komentář. A už to točíš? Jo. Jo? Hej. Ne, tak to je lepší dopo. Hej, jdu si dát pivo na sex. Ale to ne, chci. Když tak hodím šavlo, načepuji tam zpátky, kurva. Tu bagetu dneska jsem měl. Parálce. Jsem měl. Na exu to, do sebe. To chci vidět, ne? Ale... A ne, kamo, hej. Kdybych... Neprší? Neprší, kamo. Tak to exu. Já to nedám, ne. Dáš? Dám, ne, to je hezku. Fuj. Líbím se ti, přeze. Tam. To nechci vidět. Tohle, ty máš takovou smůlu, že sedíš naproti něho, hej? Už to bude. Škoda. Nevadí. Nevadí. Tak jsem to vstal trošku moc. Mluvím piči, tady kurva, tu sedí piče, za chvíli si dám ještě jedno a půjdu do piče. Dobrý, už trošku v naladě. Půjdu se vykakat doma. Zítra dostávám piče na rehabilitation, na polyclination, na electronication, rehabilitation. Tohle. Kamo, hej, vidíš, to je příběh ještě jednou, hej. O tom. Jak jsem s Gabinou na hornické slavnosti jsem, jo? Jo? Seděl před náma si pil, co vypadal jak Snoop Dogg. Jo, Gabina mi... Já jsem říkal Gabině, vole, že vypadá more jak Snoop Dogg more po mrtvící. A Gabina začala more řezat jak sekačka more z Mansfieldu. A ten Petrek se na mě otočil more, podíval se a řekl a byl jahoda z toho, jsem karoťaček největší, no. A jo, piču more ty lidi. Zajebané kurvy, pičo. To se mi chce tak těmu, tomu, vole. Hej. Musím dát ještě jedno, pičo. Já budu učurat tež asi. To se vyčurat. Já musím dát ještě jedno. Já to vypiju, pičo tu kurva. Pičo, já jako šumí, vole. Smrdí to pičo jak poštěvák, vole. Pičo, ta babka na mě čumí jak mrtka, vole. Tak se kurva po mně, pičo. Zaplatit piva nebo co? Nemám. Jimmy! Taky longer, vidíš ho? Aha.